Takže čau lidi, já teď jdu udělat pomstu Dominikovi, já se nepopíčím po Video Brothers, ale chci udělat pomstu Dominikovi. Za to, že dneska dostal lepší známku ve škole než já, jo. Takže jdem na to. Já udělám takovou pomstu, že on si teď vykonil, já vám zastavím. Tohle docela dost hezký auto v GTA. Dost hezký auto v GTA. A asi za velký peníze docela. A já mu úplně ho zničím a on, vidíte, protože on tady v tom autě sedí a šel něco, nevím kam to šel, si šel něco zařídit a já mu udělám tu pomstu, že mu to auto schodím i s ním ze skály a potom se podíváme, jak skončil. Jo? Tak jo, takže máme už pár minut videa a jedeme s ním na nejvyšší horu a tam se ho chystám zabít. Vezmu Tatru a úplně ho jakoby rozsekám, ale tohle se mi nepovedlo, takže šup. Vezmu Tatru a jakoby úplně ho schodím. Ne, já vezmu vrtulník a rozstřílím ho a on bude v tom autě. Jo, to bude dobrý. To bude nejlepší. On si potom vykuní nový, ale aspoň umře. Bude to taková fingovaná sebevražda. Jo. Takže my jdeme nahoru. Budeme se snažit... Ne, počkat, už jsme tu odpočku přejeli. Tak, doufám, že si dal hydrauliku. Jo, dal. Hydraulika si již tak dává, že dáte když si dáte vykuněný a dáte si hydraulika, tak koukejte, co vám to udělá. Když zmáčknete H, tak se vám jakoby takhle nadzvednou kola a vy můžete lehce jet. Tak jedem. Jakoby ulehčuje vám to, když máte tuning auto, tak vám to dělá tohleto. A když máte hydrauliku, tak už je to lepší. Já jsem tu. Je to špatný, takže se vám to nepovedlo. Dominik je tady. Ano, a co se děje? Zkusíme to dokončit, jestli mu to nedojde. Tak to zkusíme rychle honem dokončit. Což jemu to asi dojde, takže asi pomsta se mi nepovedla. Je to špatný, jo, pomsta se mi nepovedla. Dominiku? Ano. Jsi tady? Aha. Nevolala tě náhodou tvoje máma? Ano, moje mamka mě volala. Okay. Tak tam běž, ne? Už jsem tam byl. Ale teď tě volala znova. No. Ale jo, volala tě, já jsem to slyšel, běž tam. Co tady dělá? Co tu kurňa seš? Motorka. Nevystupuj k té motorce. Tady takhle, já ti něco ukážu, jo, já jsem si stáhnu novej cheat. Že z tohohle auta ti udělám takový maxi, jo. Já ti udělám z tohohle auta úplně maxi, jo. Počkej, jo. Co, počkej? Ne, počkej, já jsem ti chtěl z auta udělat úplně maxi. No takže lidi, víte, co já jsem chtěl udělat, pomsta se nám prostě nepovedla. Jo, pomsta jo, takže teď jsi ty mrtvý. No takže pomsta se nám nepovedla. A umřeš. A Dominik tady podvádí, protože si dává víc životů než já. Takže se ho budeme muset... Ne, ach jo. Nezbaví táta jedno. No, tak kde si dáme sraz? LS a ukončíme. Takže víte co, jo, já jsem chtěl udělat, že jo. Já ti teď Dominiku řeknu. Jsi mě chtěl zabít a pokračně 173 000. Ano, to jsem přesně chtěl udělat, ale nahoře, na jedné hoře jsem tě chtěl zabít. Ale neukončíme to. Ne, ještě ne, já to dořeknu. Že já jsem tě chtěl zabít nahoře. Ano. Aby ty si chcípnul. Ano. Ale nepovedlo se mi to. Jenom na to místo, ne zase. A ukončíme to. Ne. Jo. Já totiž to ukončím tady na trávníku. Jako, aby to vypadalo jako krásný výstavní auto. Ne, nenabourej do mě. Uhni, kazíš mi foto. Počkej, já to musím udělat takhle. Přední kola si nechám na trávníku a zadní ne. Počkej, já si tě vezmu taky do záběru. Já tebe taky. Počkej, ještě opravdu to. Okay. Takhle.
Počkej, já se na trošku naperu víc k tobě. Tak čekej, jo, tak teď je to luxus. Takže my se s váma loučíme, Equip a Jakub Beran. A můžeme čekat asi od Equipa pomstu na mě. Jestli ji teda udělá, doufám teda, že ne. No, neudělám. Od Equipa pomstu na mě, protože tam. Takže čau! Čus.